Earned Value Management neboli analýza dosažené hodnoty je chytrý nástroj, který vám ukazuje, v jaké kondici je váš projekt. Jedním pohledem zde můžete porovnat plán, realitu a stav dokončení projektu. Tyto hodnoty se porovnávají průběžně v čase, proto vidíte nejen aktuální stav projektu, ale i trendy. Základem pro využívání tohoto chytrého nástroje je založení projektu, nastavení jeho plánu a definování časového rozsahu, tak jak jste v Navigu zvyklí. Tím máte automaticky nastavené základní parametry pro graf EVM. Na vodorovné ose se zobrazuje čas. Vidíme, kdy projekt začíná a dokdy ho chceme dokončit. Na svislé ose se zobrazují peníze. Vidíme, kolik nám má zákazník zaplatit a jaké předpokládáme náklady projektu. Rozdíl mezi těmito čarami je plánovaný zisk, který chceme udržet. Pokud půjde vše podle plánu a dodržíme čas i peníze, křivky grafu se budou pohybovat v tomto poli. Pokud nestihneme termín, dostáváme se mimo toto pole vpravo a hrozí nám penále. Pokud překročíme plán nákladů, snižujeme si zisk. Když navíc překročíme naplánovanou cenu za realizaci projektu, dostáváme se do ztráty. A jestliže se spojí ztráta a nedodržení termínu, projekt je v krachu. V grafu uvidíte 3 křivky. Ty se tvoří automaticky z údajů, které do Naviga průběžně zadáváme. První křivka značí plánovanou hodnotu. Tvoří se z plánu subdodávek, plánu typu prací a alokací. Tato křivka by měla průběžně růst od nuly až po plán nákladů. Druhá křivka zobrazuje skutečné náklady, tedy ukazuje realitu. Tvoří se automaticky z výkazů práce, přijatých faktur a položek pokladny. Zobrazuje nám tedy rostoucí výdaje projektu. Takto to vypadá, pokud plánované výdaje projektu překročíte. Třetí křivkou je takzvaná dosažená hodnota. Ta ukazuje, jak velkou část práce máte hotovu. Vypočítá se automaticky ze stavu dokončení, který zadáte do plánu projektu. Stav dokončení nemůže být nikdy větší než 100%, proto z něj vypočítaná dosažená hodnota nemůže nikdy překročit plán nákladů. Bohužel, na rozdíl od skutečné hodnoty. Stav dokončení projektu určujete na základě vlastního odhadu, doporučujeme zadávat ho průběžně. Stav dokončení může odhadnout projektový manažer, který ví o projektu nejvíce. Na druhou stranu nemá dostatečný odstup. Pomůže i projektový ředitel, který odstup má a může tedy stav dokončení vidět realističtěji. Podklady mohou dodat všichni členové týmu. Správnost svého odhadu můžete také konzultovat se zákazníkem. Stav dokončení je ideální zhodnotit na projektové poradě. Zde vidíme, jak křivka dosažené hodnoty postupně narůstá, až se dostane na plán nákladů. Porovnáváním hodnot jednotlivých křivek získáte řadu informací. Především můžete porovnat skutečné náklady s dosaženou hodnotou. Na tomto grafu vidíte optimální stav. Toto je případ, kdy peníze ubývají rychleji, přičemž práce se dokončuje pomalu. Je to signál, že je třeba situaci řešit. Nejoptimističtější průběh pak vypadá takto. Máme hotovo více, než by odpovídalo nákladům. Přejeme vám hodně úspěchů při práci na vašich projektech.